Ahoj, dneska si budeme povídat o ruské propagandě, o dezinformacích, o tom, proč novináři liberálně demokratických médií fackují své kolegy a vyráží jim telefony z ruky, protože mým dalším hostem bude Vladimír Franta ze Sputnik.cz. Ty jsi ten slavný novinář, který dostal facku od paní Procházkové z deníku N. Tak já bych se zeptala, vzpomenete se ještě na to, proč to vlastně bylo? Ona tvrdila, že jste nějak manipuloval text, co ona někde se vyjádřila, že jste to nějak manipuloval, tak o co tam šlo? Petra Procházková je česká novinářka, známá rusofobka, která tady minimálně od revoluce píše články, které jsou vůči Rusku nenávistné. A v rámci své činnosti nikdy zřejmě neskrdila žádnou kritiku, protože dneska je nepopulární říct něco dobrého o Rusku vůbec. Já pochopitelně ty články nesleduju nějak detailně, ale mě by zajímalo. Vy si vzpomenete na nějaký článek, kde ona se vyjádřila třeba dobře o tom Rusku? No, já se přiznám, že já jsem o ní ani nikdy moc předtím neslyšela, jenom vím, že je z deníku N. A prostě jako že z demokratického liberálního deníku N. A byla jsem překvapená, že lidé z takového média fackují jiné lidi za názory. Jasně, abych vám odpověděl. Nebo za texty. Abych vám odpověděl na tu otázku, ona přišla na mediální fórum 2019, nějakým způsobem se tam objevila a vlastně zajímavé je to tím, že přišla nepřipravená. Já jsem věděl, že nejspíš uslyším zase něco pikantního, protože ona má takový ten svůj šablonovitý typický způsob projevu. Já ho zcela naprosto respektuji, prostě má názor, jaký má. Takže jsem určitě plánoval, že udělám nějakou reportáž z jeho vystoupení. No a pochopitelně, protože ona teda byla nepřipravená, tak jsem si říkal, že tohle je lepší ukázat v té syrové podobě, jak to bylo. A natočil jsem to na video a to video bylo součástí toho mého článku. Můj článek pochopitelně byl kratší než to její vystoupení, ale aby si teda nikdo nemyslel, tak jsem tam dal ten její autentický projev. No a právě ona nikdy nezmínila, a ani jiní novináři z jejího teda z té její fronty, že v tom článku její autentický projev, jak ona vystupovala, a ten můj text víceméně jenom vybral to nejlepší, the best of, s odvoláním právě na to video. Stručně řečeno, následující den ona to nerozdýchla, neunesla, že si někdo troufl nastavit Petře Procházkové zrcadlo. Přitáhla sebou fotografa Ludvíka Hradílka, který si všechno točil a fotil. Vy jste tam prý vyprovokoval. Tam. Jestli jsem je údajně, teda jako oni tvrdí, provokoval, ať nám to ten pan Ludvík Hradílek ukáže na svém fotoaparátu. Takže jste je nevyprovokoval. No tak já jsem tam pil kávu. Jestli provokuju Petru Procházkovou tím, že piju kávu bez cukru. A ona si myslí, že má pít kafe s cukrem, tak já teda nevím, ale já prostě holcem, jaký jsem mám, byl bych rád, aby mě lidi brali v mé přirozenosti, když už máme ty demokratické svobody, žijeme v té nejlepší demokracii na světě. Jinými slovy, Hradílek to může demonstrovat, ukázat, co tam nafotil, jaké má video, oni to nikdy neudělali. Takže je jedna věc, kterou nikdy neudělali, nikdy neukázali to ze své perspektivy, co tam teda točili a fotili ty mé takzvané provokace, a jednak se nikdy neodvali na to, že ten můj článek obsahoval video s jejím nesestříhaným autentickým projevem, kde jí to těžce nešlo, a to je zřejmě asi jádro půdla, ten problém. Já si myslím, stručně řečeno, paní Jirásková, když někam lezu na konferenci, tak si to aspoň napíšu na papír a hlavně tam nepředstírám, že umím rusky, paní Petro Procházková. To jsem si pak právě všimla, že na závěr ona po té fasce tam na tom videu ještě je vidět, jak nějakému pánovi vysvětluje rusky, já teda rusky neumím, ale pochopila jsem něco, jakože vy nevíte, co on tady píše, nebo co oni tady se snaží, vy umíte rusky. Asi jo. Můžem pak hovořit po rusky, jestli chcete. Ne, já neumím právě. Gaspaře Jiráskové výstavě. Neumím. Ale co tam vysvětlovala, komu tam co vysvětlovala, protože tam se asi divili lidi, že se tam perete. Petra Procházková, tím, že přišla s tím fotografem, tak se jednalo samozřejmě o připravenou akci. Ona teda věděla, že k tomuhle z tomu kroku se uchýlí k té fyzické insultaci jiného novináře. Tohle vypadá velice neprofesionálně. Jako začít prostě se prát, jak říkají Rusové, rozpuskat ruky i kulaky. Ta vyglidit svěřen není profesionálně. A já si říkám, má novinářka renomovaná, prostě puncovaná, ten etalon tý teda pravdy samozřejmě, má zapotřebí tohle předvádět před hotelovými kamerami, před všemi těmi zahraničními návštěvníky. To jsem byla překvapená. Takže když jsem prostě dostal flákanec, abych použil slovo teda mého známého, pana Lubomíra Volného, se kterým jsme se teda seznámili v rámci teda těch reportážních jako akcí a podobně,
když jsem dostal ten flákanec, co nám by pochopitelně vyrazila velmi profesionálně z ruky telefon. Já jsem se podíval, kam letí můj telefon Samsung S9 Galaxy. Už je to sice dneska trochu obsolentní model, tehdy mi na něm hodně záleželo, měl jsem plánu upgradeovat svoje device, gadgety a zařízení. Tak jsem se takhle prostě podíval stranu a v tu chvíli jsem ji vlastně dostal do dvých hradílek, se tam oblizoval, všechno si to nadšeně jako fotil. A tím to pro mě skončilo, já jsem si prostě řekl, že jsem prošel iniciací, neboli zasvěcením. Jo. Jsou námořníci, kteří musí protahovat pod kýlem lodí, když tam překonají ten ekvátorovník. Já jsem prošel tímto zasvěcením a vlastně v tom okamžiku jsem si začal připadat paní Jordanko Jirásková jako novinář. Jo. Někdo si musí koupit diplom, někdo studuje na to, já to teda nechci za každou cenu zlehčovat, samozřejmě vážím si profesionálů, kolegů, lidí, kteří prošli přímo, jsou skutečně novináři. Já jsem vystudoval filologii, takže jsem filolog, nicméně myslím si, že tak daleko nejsem vlastně tím vzděláním od té současné činnosti. No tak já jsem dostal prostě přes hubu, přes držku od novinářky, velmi vyvážené, teda takové harmonické paní Petry Procházkové. A to byl vstup na mediální vlastně pole v České republice. No a od té doby vzal jste si z toho nějaké ponaučení? Chodíte třeba, máte se víc obalený, aby to nebolelo, nebo bojíte se trošku, že nějakou schytáte? Víte co, já jsem byl tak překvapen, že něco takového je možné na mediálním fóru před všemi lidmi v luxusním hotelu, že já jsem jako nedokázal vnímat nic jiného, než jakoby absurdnost té situace. Takže jako... Ono to asi člověk, on to je trochu šok, že jo? Člověku to dojde až všechno potom, takže vy jste pak jenom sebral telefon, točil jste dál a došlo vám to podle mě všechno až doma. Mně začalo, mě jako šok přišlo něco, ale možná vás překvapím, úplně něco jiného. Ona tam začala na mě práskat tím organizátorům, začala tam vykřikovat, že od teďka kvůli tomuhle tomu chlapovi nikdo nebude jezdit do České republiky a ani nevěděla, že to bude kvůli covidu, jestli nebude jezdit. A ne kvůli mě, ale že by mě dávala na roveň destruktivnosti, jako je covid. Ještě mě napadla jedna věc. Ona potom, vy jste říkal, nebo myslím si, že pak za to byla nějak i trošku stíhaná, má nějaký zapsaný nějaký přestupek. Mě kontaktovala policie, že dostala oznámení od lidí, kteří na ní podali trestní oznámení, zavali si mě jako svědka, já jsem prostě popsal tu událost, tak jsem ji viděl já. S tím, že pak to řešila jakási přestupková komise, po roce, vlastně tento rok na začátku jsem dostal vyrozumění, víceméně po více jak roce, že zaplatila pokutu. Směšnou nějakou částku. Takže paní Procházková teda má opravdu zapsáno v trestním rejstříku nějaký přestupek. Podle mého názoru, jak jsem to pochopil, tak teda jo, s tím, že já vám nebudu říkat, kolik zaplatila. Proto mám určitý důvod, proč to budu říkat. Prostě, no prostě něco musela solit, klopit, jestli se teda neodvolala. A jestli kvůli takovéhle věci, vlastně vy vidíte, že to řízení trvá rok. Já vůbec nechápu, jak se tady dlouho musí řešit úplně jiné a závažné kauzy. Třeba krádeže. Jako jasně, délka dožití lidí v naší republice, kolik poradíte mi, 75 let plus minus. No tak přátelé, jestli procházíte nějakými kauzami, tak se obrňte trpělivostí a kupte si nějaké další životy. Tak to bych řekla. Jenom ještě jedna věc mě napadlo, zkusil jste si někdy položit otázku nebo představit, jak by to bylo. Já vím, že byste to asi neudělala, připadáte mi jako velice slušný člověk, který by neuhodil ženu, ale představte si, kdyby prostě se to nějak semlelo a v nějakém afektu jste jí prostě třeba i omylem jednu fláknul vy. Co by se dělo? Víte, co mě úplně šokuje, že pražská kavárna to teda odsouhlasila, tu její akci, že prostě novináři z Ruska, pražský žurnalisty, musí dostávat přes hubu, jako to je v českém prostředí. To mě teda překvapilo, že jak tohle vůbec může někdo říct, včetně režisérů některých, jako jestli si dobře vybavuju. A na druhou stranu mě kritizoval taky někdo z toho půlu lidí, že jsem jí to nevrátil. Ale já si naprosto neumím představit, jak by se mohl silově projevovat vůči ženě. Teda. To já si neumím představit žádný kontext. Jo. No ale tak jedině, kdybych chtěla... ten dopad jo, toho. Představte si ten dopad toho. Já jsem říct, že jedině, kdybych jako zachraňoval ženu padající z trolejbusu, tak samozřejmě bych prostě jako se jí dotkl. Jako v rámci té záchrany. A v Americe jako... byste možná už byl obdělovaný za sexuální obtěžování. Já jsem slyšel, že nějaký chlapec před pár lety, šesti lety... Ale to přeskakujem teď. V té době dal v Americe pusu holce a dobrý právník ho z toho vysekal.
No, tak já nechci žít v takovéhle společnosti do takové Ameriky a se ani podívat, jako upřímně řečeno, nechci ani kdyby mi zaplatili peníze, jo. No, tak to jsme odbočili od tématu. Dobře, pardon. Dobrý, tak a já si teda, abych to ještě ukončila, já si teda myslím, že by vás asi normálně zavřeli, ne? Už za to, kdyby to bylo obráceně, kdybyste jednu plesku nevyjí. Já chci říct všem posluchačům, že zatím my nejsme ve válce s Ruskou federací, my neválčíme s Ruskem. Spolupracovat s ruským médiem není přece nic nezákonného. A jestli to je nezákonné, tak mi ukažte ten zákon, ty paragrafy, ať se to, jak se říká, na plnou hubu normálně oznámí teda. To znamená takhle, protože to byla moje další otázka, chtěla jsem se zeptat právě. Je Sputnik, jak oni říkají, prokremelská agentura, pobočka, Putinová nějaká prostě agentura a tak? Sputnik je státní médium a já osobně velice nemám rád, když se říká něco jako Putinovo Rusko. Hmm. Rusko má tisíciletou historii, tam se vystřídali různí monarchové, v poslední době vidíme tam, že jsou tam i prezidenti, jsou tam premiéři a to přece Rusko patří svému národu. Hmm. A teď zrovna tam má Vladimíra Putina jako čelního představitele, takže to není jeho Rusko, to nejsou jeho média, on je prostě člověk, který je ve vrcholné pozici. Pojďte se, jak dlouho třeba v Německu svoji funkci vykonává Angela Merkelová. Hmm. Jo, tam se nad tím nikdo nepozastavuje. Nebo Nora Friedrichová v pořadu 168, ta je tam díl než Putin, ale prezident. A tam je třeba i paní Augustová při vší úctě a blahopřeju k takovým velkým skvělým a zářím kariéra. Čili já se domnívám, že lidi by neměli řešit, kým kdo je placen, kolik kdo dostává prostě peněz, ale měla by se posuzovat činnost těch lidí ad hoc. No, čili jste mi neodpověděl, takže je to teda prokremelská pobočka? Nebo... Víte co, já totiž jako nechci odbočovat, jo, ale já té otázce příliš nerozumím. No, oni Rusku... tak v respektu píšou, že jste prostě, nebo aktuálně CZ. Já bych řekl, že... Seznam zprávy. Jo, vlastně. Rusko, totiž Sputnik je ruské médium a Rusko pochopitelně má svoje nějaké zájmy, které se nějakým způsobem promítají do činnosti médií, což je úplně normální. Takže to je jako, když je CNN prostě, jasně. Tak je to a pobočka je v Čechách. No, jasně. Společnosti, no. Ale to nikomu nevadí, že jo, protože... Tady vadí, to já vám to řeknu úplně stručně, vadí prostě to, že Rusko podle Samuela Huntingtona, jo, on napsal knihu Střed civilizací, je samostatná podle něho civilizace, která má vlastní verzi křesťanského náboženství, nechci vás dlouho zdržovat, má náboženství, má vlastní měnu, úžasnou, zajímavou, dlouholetou historii a pochopitelně je to potenciálně nebezpečný konkurent, kdyby se to Rusko dále konsolidovalo. A ono se opravdu za poslední roky konsolidovalo do té míry, že to začíná ohrožovat biznis vyhlídky těch jako lidí, kteří jsou teď na koni v tom takzvaně úspěšném západním světě, který nicméně přece jenom řeší nějakou krizi kapitalismu. Čili Rusko je nebezpečný konkurent z hlediska západu, takže si ten západ, jak já řečeno postaru, hledá záminku. A proto řeší takové nesmyslné hovadiny, jako jestli Sputnik pro kremelské médium. Mm. Tak jako kdyby se zeptala, jestli Rus z Ruska je proruský prostě. Mm. To je úplně normální záležitost. Rusko má své zájmy, Česká republika má své zájmy. Já když sleduju, co Rusové komentují na České republice a kdy a v jakých situacích, tak si myslím, že oni jsou daleko jakoby méně ve stresu z toho. Mm. Jo. Mm. No, a Česká republika tady vyvíjí takovou zahraniční politiku, že se domnívám, že je na čase, abychom opravdu jako některé projevy rusofobie přehodnotili. Já bych rád vybídl ty posluchače, věřím tomu, že to video pořád je součástí toho mého článku, ať se na to video podívají a prostě nechají na sebe zapůsobit projev známé rusofobie. Když tak pak do komentářů pod rozhovor, jasně. Odkaz na video. Jinak tak... všem přeju všeho nejlepší, hodně zdraví, úspěch, štěstí, blahobyt a pochopitelně ten incident s Procházkou vnímám jako takovou prostě exaltovanou, lehce vybuzenou prostě akademickou debatu, ale nicméně byl bych rád, aby se lidi vzájemně dotýkali svými myšlenkami a úvahami. Mm-hmm. V jednom českém seriálu byla řečena taková myšlenka, že bychom se měli, já to řeknu jako velmi eufemisticky, že bychom se měli obšťastňovat svými nápady. Mm-hmm. Jako, jestli někdo nápady nemá a chce se prostě jako prát, tak podle mě to je teda značně out of date. To je úplně zastaralý, jak můj Samsung Galaxy S9 začne být brzo zastaralý, tak jako prostě nás to jsme v pravěku. Jsme v pravěku. Já myslím, já nechci být v pravěku. Asi někdy jo. Já se těším, až Listo vstoupí do nové etapy dějin, až se dostaneme k Proximě Alfa Centauri nebo Centauri a ještě dál, jo, až začneme kolonizovat nové světy, a jak je to v tom Star Treku, opájet se novými kulturami, nevměšovat se, až porazíme koronavirus. Pro mě největším nebezpečím jsou tyhle ty viry prostě, než jako takový ty lidský žabomyší války, je smutný, že k ním dochází. Tak já vám děkuju.
Já myslím, že to byly vyčerpávající odpovědi a třeba zase příště někdy u rozhovoru. Naschledanou.